Pozdní léto roku 1942. Druhá světová válka vstoupila do svého čtvrtého roku. Hitlerovy armády okupují téměř celou Evropu a část severní Afriky. V Rusku probíhá druhá velká letní ofenzíva, jejím cílem jsou Kaspické moře a ropná pole Kavkazu. Šestá armáda se pod velením generálplukovníka Pauluse rychle blíží k městu na Volze, ve kterém dojde k nejstrašnější bitvě století, ke Stalingradu. Itálie, Porto Servo, srpen 1942. Srdce je trumf, že jo? Ano. Srdce je trumf. Ano, pane podporučíku. Jen vydržet. Musíme vydržet. To pivo chutná jako chcánky. Měli bychom se raději stáhnout do stínu. Sluníčko je zdravé, ne? Zdravé! Oh. Samozřejmě, ale, že je. Oh. Dobře, Lupo. Co říkáš? Promiňte, pane podporučíku. Musíte dát piku. Ne srdce, musíte dát piku. Jo, jen jo. Vydržet, Rolo. Musíme vydržet. To je ale štych. Nazdar, simulante. Oh. Ne, pane podporučí. Můžu tě osušit? Grazie. A teď já tebe. Ale teď beru já. Ne. Jak to? Kdo vyhrál tenhle štych? Já jsem ho vyhrál. Hej, nemohl bys obětovat trochu toho oleje? Bohužel, je to dárek od mámy. Ale za 10 marek je tvůj. Za 10 marek koupím 10 takovejch lahví. Poslouchej, Frici, když se tím olejem natřeš, taky smrdíš jako chcíplá ryba. Měl jsi ho nechat v lazaretu, ale to ty ne, co? Proboha, Rolo. Někdy mám dojem, že rozbili hlavu tobě a ne jemu. Je to jeho poslední den. Ať si užije. Jeho žena se asi bude dost divit. Lupo. Doktor říkal, že by neměl nic pít. Ale co? Hlava ho bolí tak jako tak. Italské víno. Kolik je? Jedna, nějakou kurvu bychom ještě mohli sehnat. Jasně. Jo, dobrý nápad. Jo, jo. Máte už dárek pro svou ženu? Něco mu se ženu. Sakra. Máme nástup. Hej, ty tam, pomoz mi s podporučíkem. Já chci s váma. Krucifix. Hej, to je moje láhev. Dávejte pozor.
Já nic nevidím. Tak, pane podporučíku. Skurvený hodinky, prý vodotěsný. Mám v nich akvárium. Vyser se na hodinky a dělej. Opatrně, pozor na nohu. To víno je skvělé. Pozor, ty idiote. Tak, raz, dva a hop. Dobrý, jdeme. Dobré italské víno. Kde mám bluzu? Není nad dobré Chianti. Drž hubu, blbče. Sakra, kdo má moji bluzu? Držte ho, ať nespadne. No. Vojáci, ve jménu vůdce bych vám chtěl vyjádřit uznání za vaši odvahu v africkém tažení. Jsem přesvědčen, že tohle vítězné tažení proti Angličanům nebylo ani zdaleka poslední. Na vašem úspěchu měli lví podíl jednotky výsadkářů. Byli jste vybráni, protože jste nejlepší. Na to nezapomínejte. Čekají vás nové vítězné bitvy. Ale ještě předtím, než z vašeho jádra bude sformována nová elitní jednotka, dovolte, abych ve jménu vůdce odevzdal vyznamenání za mimořádné zásluhy, prokázané v průběhu těžkých bojů o El Alamein. Vojáci, tohle je nový velitel první čety, druhé roty, poručík von Wickland. Ke mně! Vojáci navržení na vyznamenání, předstupte! Prapore, pozor! Blahopřeji. Poručíku von Wicklande, vyznamenejte své muže. Jak mi vysvětlíte vaše zpoždění, desátníku? Byl jsem navštívit vašeho předchůdce, pane. Hrdinové se nikdy neopožďují, desátníku. Pamatujte si to. Člověče, vy chcete převzít vůdcovo vyznamenání v tomhle stavu? Ano, pane poručíku. Nepřichází v úvahu. Prapore, pozor! Zařaďte se. Vojáci, máte půl hodiny, abyste se připravili k odjezdu. Prapore, rozchod! Jdu s váma. Nenechte mě tady. Vemte mě. Rychle, dělejte. Kámo, grande amore? Kdy bude svatba?
Čau, krásko, já se vrátím! Nejdražší Kláro, Rusko. Dělí nás víc než 2000 kilometrů. Ta vzdálenost ve mně vyvolává strach. Zas o tobě dlouho neuslyším. I když mi budeš psát, potrvá to moc dlouho, než se mi tvé dopisy dostanou do rukou. Co se dá dělat? Já vím, kdybych tě byl poslechl, seděl bych teď v kanceláři podniku tvého otce, a ne tady na podlaze nákladního vlaku. Odpust mi, prosím. A zkus mě pochopit. Nejistota posledních měsíců se ztratila. Můj život má najednou smysl a cíl. Víš, že tenhle pocit mi vždy hrozně scházel. A tebe to taky trápilo. Ale s každým kilometrem blíž k frontě se moje melancholická nálada ztrácí, protože všechny city, jichž jsem se cítil nehoden, zvláště svých citů k tobě, opět jasně planou v mé duši. Kdybys mě teď viděla uprostřed mých vesnických hochů, kterým mám velet a které mám už teď rád, protože vím, že jejich respekt si musím zasloužit. Jo, a to i přesto, že všichni hrozně smrdí. Na zdraví. Jo. No, díky. Poslyš, neumíš počítat? Vyhodil jsem přece desítku, ne? Hele, to je moje, co je? Lupo byl ožralý, ale hrál líp než ty. Někdo učený z nebe nespadl, nebo? Rolo prostě nemůže pochopit mou strategii. Hej, co to děláš, to jsou moje cigarety, no. Aby ses neposral. Ví vůbec někdo, kam tenhle zasraný vlak jede? Co takhle Stalingrad, pánové? Ivan dostane konečně za vyučenou, to město musíme dobít za 3 dny. Na zdraví! Koukněte na něho, na hrdinu. Kdybych nevěděl, že to není pravda, přísahal bych, že tudy jsme už jednou určitě jeli. No jo, Rusko je obrovské. Po válce tady dostaneme, co budeme chtít. Už jsem si objednal 10 akrů půdy a 10 žen. Tady? Ani kdyby mě zaplatili. Nikdo tě přece nenutí. Podívejte, už nám to připravují. Dělejte, rychleji. Jak se řekne rychleji? Davaj. A ruky vierch, to je všechno, co potřebuješ vědět. Ruky vierch. Hej, Adolf mi musí postavit dálnici. Až do Kyrova, nebo jak se ta díra jmenuje. Tahle ta země přímo volá po nákladňácích. To stačí, Rajce. Není to dojemné, jak nám náš pan poručík dělá společnost? Smím se vás na něco zeptat? Jistě. Byl jste už na frontě? Zatím ještě ne. Myslím, že to bude zábava. Vsadím se s váma, pane, že já to přežiju a vy ne. Dobře. No tak o co? Třeba o 2 bedny vody. Dobrá. Nevíš, jak to chce splatit?
Nic moc. A to ještě není Stalingrad. Pane kapitáne, musím důrazně protestovat proti chování vašich mužů. Dobrá, protestuj. Nejlíp přímo u Führera. Pane poručíku, tady jsme. Poručík von Wickland, 336. výsadkařský prapor, druhá rota, první četa. Vítejte ve Stalingradě. Jak vidíte, od tohoto okamžiku jsme v kompletní sestavě. Představím vás, Feldwebel Pfluger, 179. výsadkářský. Právě dorazil z Voroněže. Řekl bych poručíku, že jste přijeli právě včas. Chystáme se naučit Ivana, jak se plave ve Volze. Cigaretu? Děkuji. Pane kapitáne, chci podat hlášení o incidentu, ke kterému došlo na stanici. Už jsem o tom slyšel. Vypadá to, že máte pro Rusy slabost. Ale... Zapomeňte na to. Po skončení bohoslužby vydejte mužu munici a granáty. Splnění úkolu okamžitě hlašte. Odchod. Váš strýc, plukovník von Wickland, je můj přítel. Požádal mě, abych na vás dohlédl. Bůh s námi. Stojí napsáno na přesce opasku každého německého vojáka. Ano, a Bůh to je s námi. To jsem si nikdy nevšiml. A není vznešenějšího poslání, nežli bránit posvátné křesťanské hodnoty proti rozpínajícímu se ruskému bolševismu. Na rozdíl od ruského bolševického vojáka, na jehož přesce nemá Bůh místa, není německý voják ve svém boji nikdy osamocen, ani hluboko uprostřed nepřátelského území. Miller, vpřed! Ano, pane poručíku. Za mnou! Vpřed! Jsou to šílenci, střílejí do vlastních! Co chceš od dělostřelců? Zemi! Tohle to je taky cvok. Kluci, hlavně klid. Dělejte všechno po mně. Chlapi, vidíte tu halu? Naším úkolem je dobít ji.
prvním cílem útoku je ruské kulometné hnízdo vpravo. Řekl bych, že Rusům je teď pořádně horko. Vidíte něco, pane? Je to podezřelé. Tady, pane kapitáne. Jsme u cíle, pane majore. Zastavte palbu. Opakuj, zastavte palbu. Kde jsou ostatní jednotky? Zatím nikoho nevidíme. Rozkaz, pane majore. Všichni k cílu dva, pane kapitáne. Střílejte pouze na můj rozkaz. Pokusíme se je překvapit. Jasné. Kupředu, chlapi! Za mnou! Co blbneš, Feldmane? Nemůžu za to. A je po překvapení. Mrzí mě to. Nedá se nic dělat, je po něm. Už mu nepomůžeš. Říkal, že jsou lepší než naše. Vem si ho. Hlavu vzhůru. Tenhle už pár Rusů zabil. Benzín! Rychle, chlapi! Nebo tady zůstaneme! Rychle, vstávej! Nemáme čas! Dělej! Dělej! Hej! Co stojíš? Běž! Já nejdu! Nemůžu! Tady zhebnout! Nehobít, vem jeho známku a pojď! Jestli hned nevylezeš, necháme tě tady a pak ti už nikdo nepomůže. A když tady chcípneš, bude to jen tvoje vina! Sakra, dělej, hoď sebou! Rychle! Já ti to říkal, blbče. Za mnou!
Pane kapitáne, je to nemožné! Takové slovo neznám! Dýmovnice! Dýmovnice! Nezapomeň na pojistku! Pane kapitáne, někdo by mohl projít! Feldmane, teď můžeš napravit svou chybu. Chceš přece, aby tvá žena byla na tebe hrdá, až se vrátíš domů. Já to udělám. Ne, půjdu já. Teď vás už nesklamu. Já vím, chlapče. Budeme tě krýt. Běž! Jinak to bohužel nešlo. Byl nám to dlužen. Jdeme na to! Teď jim ukážeme. Flugze, vy půjdete vlevo. A vy, Vyklande, vpravo. Tu halu musíme dobít. Kupředu! Za mnou! Budeš nás krýt, střílej po všem, co se pohne. Pojď, Frici. Dítře. Dítře. Já jsem ho zastřelil! No tak střílejte! Střílejte! Já ti dám šizel! Sudá jdi! Ruce vzhůru! Dělejte rychle! Dávaj! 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 Opravdu, já jsem ho zastřelil! Já jsem ho zastřelil! Blbost. Nezasloužím si žít! Já jsem ho zastřelil! No a co? Já teď buď sticha! Drž hubu! Drž hubu! Jen klid, chlapče! Mně se to taky stalo! Neber si to tak! Kdyby to bylo Rus, mohlo už být po tobě! Mama... Jak žal, že jsi tady. Не уходи. Ну что же я буду? Я вот теперь... Что наконец-то мы с тобой останемся? Да, мама. Все. Я не... Krýte se! Jsou tady palivové nádrže. Další cíl kontrolní místnosti. Je 18 hodin německého času. Potřebuji dva dobrovolníky. Zde, pane kapitán. Dobře. Jdem na to. Jedna, dvě. Teď. Za tohle bude železný kříž. V našich rakvích bude vypadat skvěle! Kryj se! Teď! Do prdele! Máma nepřežije, jestli budu raněný. Železný kříž. Před! Na co čekáte? Chcete ztratit dalších 300 chlapů do boje? Vpřed! Vpřed! Kupředu! No! Krý
zastavíte východy! Zůstaň stát! Stůj! Ruky vierch! Ruky vierch! Ruky vierch! Já jsem se posral. Posral jsem se. Já jsem se posral. Nejsi jediný. Jsem se svou armádou dojít k Volze. A to na určité místo u určitého města, které nese jméno samotného Stalina. Ale to není ten hlavní důvod, proč jsem se tam chtěl dostat. Mohlo by se klidně jmenovat jinak. Je to pro nás velmi důležitý opěrný bod. Odtud odřízneme 30 milionů tun zboží, téměř 9 milionů tun ropy. Je tam shromážděná veškerá úroda obilí z Ukrajiny a kazaňské nížiny, která měla být odtransportována na sever. Těží se tam také manganová ruda. Město má obrovský přístav s překládkou zboží. Chtěl jsem toto město a skromně podotýkám, že nyní je už moje. Až na několik malých ohnisek odporu. Někdo se možná zeptá, proč nevyrazíme dál. Protože já nechci druhý Verden. Raději budu bojovat s malými bojovými jednotkami. Čas nehraje roli. Žádná ruská loď už po Volze do Stalingradu nedopluje. A to je důležité. Mohli bychom přeslechnout Ivana. Malé bojové jednotky. Co říkáš? Zbylo nás už jenom 62. Tohle máš do sbírky. Na začátku nás by bylo 400. To já vím. Líp než ty. A aspoň, že nám tu Ivan nechal kamna. Vždycky po útoku kokotám. Radši koktat. Než být vzhůru bradou. Jo. Blahopřeji, chlapče. Přežil jsi to. Jo, zakuř si. Dodáváš si odvahu? Blbče. Nač myslíš? Na nic. Jestli začneš myslet, zblázníš se. Takže nemyslím. Hej, Frici. Dej si. V uchu máš vypínač. Vypneš se. A už nemyslíš. Promiň. Buď rád, že můžeš plakat. Znamená to, že jsi ještě naživu. Jak se jmenuješ? Miller. Těch je tu víc. Aspoň do příštího útoku. Budu ti říkat Miller nebezpečný. Co ty na to? Už je ti líp?
se děje? Byli tam Rusové, pane poručíku. Chtěli sbírat raněné. Tak jsem střílel. Udělali by to tež. Ticho! Mluví někdo rusky? Já, pane poručíku. Zkuste se jich zeptat, jestli by souhlasili s příměřím. Pozbíráme raněné. Promiňte, ale to je zakázáno, vím to jistě. Kapitán by s tím určitě nesouhlasil. Drž hubu, Millere! Ty seš přece takový hajzl! Já jsem chtěl jenom říct, že obvykle se to nedělá. To, že se to obvykle nedělá, mě nezajímá. Volku, je to rozkaz. Jo. Náš lejtenant spraší vajet, što by mi dalžny iti za raněnými. Vy vychodit! To vy dalžny vychodit prvně! Prý máme jít první. Já nikam nejdu. Já taky ne. Emmenholzi? Prosím, pane. Ať zastaví palbu a pošlou lékaře. Tady včela jedna. Zastavte palbu. A potřebujeme lékaře. Tady včela jedna. Zastavte palbu, potřebujeme lékaře. Ty zůstaň tady. Uklidni se. Jsi jako můj syn. Kolik mu je? 3. Алёша, всё будет хорошо. Лежи, мы тебя вытащим. Что ты делаешь? Я тебе помогу. Не умирай. Свинья. Крите се! Сакра! Обсадьте всех на окна, рыхле! Zbláznili jste se! Ne! Pozor, granáty! Střílej! Pryč! Zastavte palbu! Nestřílejte! Ustupte! Zastavte palbu!
za to tohle dostanete, že železný kříž, pane poručíku. Kdo začal střílet? Tvoju mať! Kdo začal střílet? Klid, chlapče. Rusové chtěli zaútočit, já to viděl. Tak jsem vystřelil. To není pravda, ale je, poručíku. Postavím vás před soud. Jen to udělejte, ale odsoudí vás. Za kontakt s nepřítelem. Nepotřebujeme soud, pane poručíku. Odevzdejme tu svině Rusům. Dostane se do novin. Mezi nekrology. Hajzl. Probuď se. Chceš zhebnout? Moje holení. Kdo má moje holení? I tak seš nejhezčí. Že tě ještě nedali na titulní stránku. Snídaně! Falešnej poplach. Ivan chtěl jenom naše žrádlo. A pošta. Rychle dej to sem. Reiser. Tady. Emmingholz. Co pak to dnes máme? Pro vás, pane poručíku. Knips. Pořád ty samý sračky. Goš. To neumí nic jinýho? Kdo to má žrát? Nekecej, Jajes. Na? Rozumím. My jsme ty bestie, co napadly Rusko. Rolo, něco pro tebe. Nedostal z poštu, ha? Stará mi zase napsala, že se jí narodil kluk. Vy to mi psala už posledně. Ale o té krávě, co se měla otelit, zase nic. No jo, nikdy nebyla moc chytrá. Ale je docela hezká. A taky prťavá. Oženil se s trpaslicí. No a? Ale miluje mě. Jo... Kdybych jen věděl, že ta kráva je v pořádku. Poslouchejte tohle. Někdo nám krade vajíčka, no takový lidi by měli věšet. To říká ten pravej. Okradeš každou mrtvolu. To není to samé. Tady je válka, doma je klid. A tady máme dopis pro tebe. No. Blbče. Od tvé ženy? Jo, sedí doma a hlídá nábytek. Schalke porazil Hannover 3-1. Alemannia zase prohrála. To ti napsali? Jo, víš, po válce bych chtěl hrát za Brémy. Myslím to vážně. Kopaná je na hovno. Já mám veslici, debla. Moje stará vesluje a já si v klidu prohlížím krajinu. Pak je utahaná a dá mi pokoj. U mě tože.
Bílej nebo černej? Balšie. Plocha, gvozdi, šlecht, očeň, cholodno, filkalt, chladá, eta ruská zima. Daj, ich machn, ich šustr, fátr šustr, i dzet šustr. Ticho! Jak se to řekne rusky? Proč? Vždyť zpívají hezky. Makovník. Hej, Rolo! Děda mi poslal včelí vosk na revma. Je to osvědčený. Stalo se něco doma? Bombardování? Něco podobného. Já tady riskuju svůj život a má žena se zatím válí s Francouzem. Se zajatcem. Sere mě to. Odkud to víš? To jsou jen klepy. Stará mi to napsala sama. Věděla, že by se mi to stejně doneslo. Víš, válí se s ním už celých 6 neděl. A teď dostala strach. To mi Rusové zaplatí. Vždyť je to Francouz. To je jedno. Co se děje? Nic, drž klapačku. Je trochu vedle, opustila ho žena. Polipte mi prdel! Všichni mě nenávidíte, zejména vy, poručíku! Myslíte si o mě, že jsem vesnický balík! Roledře! Dejte mi pokoj! Jste můj nejlepší muž! Bez vás bych byl ztracen. Prohrál bych sázku. Rychle, kokru, střílejte! Zemi! Roledře! Rajzře! Ne! Pojďte za mnou, pane poručíku! Polku, flugře, kryjte vchodové dveře! Sakru, flugře, kryjte ty dveře! To je k posrání. Musíme dolů, jinak nás odříznou! Rajzře! Rajzře! Jste, poručíku! Pane poručíku, nemáme spojení! Rolendře, vemte plamenomet a běžte! Cože? Jenom my dva? Emin Goltz a já půjdem taky. Volku! Volku! Ano, pane poručíku. Jestli se do 2 hodin nevrátíme, pokuste se o průlom. Srovnejte si čas. 7 hodin německého času. Rozkaz. Ale já jsem radista. Pane poručíku, dovolte mi jít s váma. A proč sakra? Vemte ho, pane poručíku, třeba nám přinese štěstí. Dobře. Emin Goltz! Jsem připraven.
Pozor. Edgare. Fritzi! Pojď sem! Pane poručíku! Ruky věr! Ruky věr! Vstávej! Dělej! Tak bude to! Všude kolem jsou naši. Jestli vykřiknu... Tak zemřeš. Ty taky. Ruky věr! Ruky věr! Ani to neumíte vyslovit. Mrtev? On mrtv. Ubivať. Vymastěra. Buď ticha, nebo tě zestřelí. Ale pak zemřeš taky. Nikdy se odtud nedostaneš. Běž. Jdeme špatně. Neříkej. Co kdybychom se dohodli? Zavedu tě k vašim a ty mě necháš odejít. Proč bych ti měl věřit? Mohla jsem tě zabít. Já. Tímhle? Ano, tím. Okamžik. Co máš v té druhé? Moja ložka. Tu mi chceš vzít taky, poručíku. Jak to, že umíš německy? Tak dobře. Dávám ti slovo důstojníka. Když mi pomůžeš, můžeš jít. Běž první. Na Tyrlich. Pomalu. Poručíku! Jste v pořádku? Jo, jde to. Fajn. Musíme jít. Pojďte. Díky. To nic. Byl bych se utopil.
Kde je Emmenholz? A sakra. To je Edgar. Jestli nepřestaneš, zabiju tě. Nežmi. Neboj, to bude dobrý. Stáhni to. Dělejte, dělejte, musíme rychle pryč. Musíme odsud hned vypadnout. Немцы здесь были? Да, пошли этим путем. Береги себя, девочка. Да, спасибо, дядя. Ешь, маленькая. Смотрите, девочки, хлеб. Ешьте, ешьте, смотрите. Вот, хлеб, хлеб. Kde jsou sakra doktoři? Jak to mám sakra vědět? Rusům se podařil průlom. Prý zautočili na ty zasrané Rumuny. Vemte mě pryč! Kde jsou moje boty? Mý boty! Tíše, Edgar, za chvíli přijde doktor. Doktora! Já nevím, kde je. Doktore! Doktore! Já nejsem doktor. Nejsem doktor. Tamhle! Pomoz mu! Tak dělej! Najzře neblbni, odlož tu zbraň! Aby umřel? Jako všichni tady kolem, nebo co? Dělej! Já nejsem doktor. Nechci nic slyšet! Už ani slovo, jasný? Začni už! Neboj se, Edgare. Pomoz. Odhoďte zbraň. Pane kapitáne, dovolte, abych vám to vysvětlil. Není třeba. Jdeme z fronty. Kvůli kamarádovi jsme riskovali život. Držte hubu! Šredře, kde vězíte? Moji tašku a bluzu. Očekávám, že zjednáte nápravu a viníci budou přísně potrestáni. Můžete se spolehnout. Je mrtev. To se mi jen zdá. Všechno bylo zbytečné. Jste zatčeni. Odevzdejte zbraně.
Co s náma bude? To jsem nechtěl. Žádám o povolení mluvit s panem generálem. Vy si zřejmě myslíte, že jste něco extra, že? Ale je to vaše právo. Vy naivní ochránče Rusů. Odveďte je! Pánové, naše situace je zoufalá. Rusům se předevčírem podařilo prudkým útokem prolomit rumunskou obranou línii u Keltské. A teď se jim povedlo, navzdory tvrdému a houževnatému odporu všech našich jednotek, prolomit línii i na jihu. A chystají se uzavřít kruh kolem Kalače. Pak budeme v pasti. Kuřte klidně dál, Krugře. Pane kapitáne, musíte mi pomoct. Několik mých mužů bylo zatčeno v lazaretu. Reiser ztratil nervy a vyhrožoval doktorovi zbraní. Tohle je podle vás hlášení. Pane kapitáne, byli jsme obklíčeni. Jako celá šestá armáda, seberte se, chlape. Tady se rozhoduje o osudu armády a vy fňukáte kvůli několika mužům. To nemůžete udělat. Ti muži vám věřili, bojovali za vás. Copak jsme jenom praporkem na té vaší podělaný mapě? Promiňte, pane generále. Oč jde? O incident v lazaretu. Poručíka dám i hned odvést. Několik mých vojáků se dnes odpoledne pokusilo dosáhnout násilím protekčního ošetření pro kamaráda. Není to mladý Vikland. Dostal jste se do pěkné šlamastiky. Postavíte nás před soud? Trest vás nemine, poručíku. Trestní oddíl, prosinec 1942. Již 4 týdny je šestá armáda odříznuta. Otto! Otto! Vem to. Taky se to naučíš. Co se tady flákáte? Jak to, že ještě nejste hotovi? Podívej na ty metály. Vidíš to, Rolo? Zeptej se, jestli si na ně smí sáhnout. Idiote, je to tvoje vina, že jsme tady. Nechte toho! Šetřte si síly na frontu, tam vás potřebuji. Všichni na ten nákladák. Pohyb. Ty taky. Ale já... Ticho, je to rozkaz. Abyste viděli, že jsem dobrák a že jsou Vánoce, dostane každý z vás ode mě kus chleba. Ale jen když hezky poprosí. Hezky poproste, bývalý poručík. Poproste, poručík. Prosím. Jebotajci! Veselé Vánoce! Dolů z vozu! Dělejte! Rychle! Neflákejte se tady, bandolína! Tihle mají bojovat. Dělej hajzle, nebo střelím! Tak střílej! Mně už je to jedno! Decho! Drž hubu! Ivan už to za tebe dodělá! Co je to tady? Hermane. Zbláznil jste se? Ulejval se, pane kapitáne. Zbyste mi z očí.
Hanzi, tohle je sebevražda. Nikam nejdu. Běž domů. Mám toho už po krk, nikam nejdu! Jasně. Buďte sticha. Máme toho dost! Jsme přece taky lidi. Jasně. Zastřelte nás, ušetříte Ivanovi práci. Ticho! Poslyšte. Rusové se nás včera celý den pokoušeli dostat z Marinovky. Rytířský kříž. Navzdory velkým ztrátám jsme své pozice udrželi. Idiot. Předpokládám, že Rusové zaútočí znovu. Jenže bez vaší pomoci se neudržíme. Proč je tato pozice tak důležitá? Marinovka pro nás znamená jedinou možnost pokusit se o průlom a spojit se s tankovou divizí generálplukovníka Hota. Je od nás vzdálena jen několik kilometrů. Všichni dobře víte, že když se nám to nepodaří, nikdo z nás to nepřežije. Ptám se vás, chcete zemřít hlady? Zmrznout? A být odpovědní za smrt 300 tisíc vašich kamarádů? Přemýšlejte, stojí to za to nebo ne? Skvělá perspektiva. Věci, to zvládneme. Souhlasíme, pokud nás povedete vy, pane kapitáne, ale pod velením někoho jiného bojovat nebudeme. Jasně, jo. Za naše hodnosti. Dobře, domluveno. Kamarádi, dejte těmto vězňům šanci získat zpět jejich čest. Máte mé slovo, že po této bitvě vám budou vráceny vaše hodnosti. Liklande, zaručíte se mi slovem německého důstojníka za vaše muže? Ano, pane kapitáne. Dobře. Převezměte zbraně a vytvoříte dvě roty. Volku, vy povedete první a vy, Millere, druhou. Rozchod! Oto, počkej. Nemáme žádnou šanci. Proč nekapitulujeme? Víš přece, co by nás pak čekalo. A nezasloužíme si to? Nejsem nacista, Oto. Ne. Vy, důstojníci, jste něco mnohem horšího. Hnali jste lidi na jatka, i když jste dobře věděli, oč v této válce vlastně jde. Já ti to říkal už v Brest-Litovsku. Hermane. Oto. Jestli tohle přežiju, tak vážně odpustím i mý starý. Já své ženě nechal vzkázat, že jsem mrtvý. To je nejlepší. Věřte mi. Ale... jednou se vrátíme. Co pak? I kdyby. Řeknu vám vánoční pohádku. Přesně před rokem jsem byl naposled doma. Dostal jsem vánoční dovolenou, protože jsem zničil 3 tanky. Žena a děti mě čekali na nádraží. Zdali se mi cizejší než vy. Pokoušela se mě pochopit. Čím více snažila, tím více mi nenáviděl. Tak jsem utekl. A pak jsem se ožral jako prase. Mojí ženě ani nebylo líto, když jsem hned druhý den odešel. Jenom dětem. Dorazil jsem právě včas na druhou ruskou ofenzívu. A byl jsem zas doma.
Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünst nicht nur zur Sommerszeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünst nicht nur zur Sommerszeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. O Tannenbaum. Teď půjde do tuhého. Doufám, že nevezmeš nohy na ramena. My musíme držet spolu. Kam bych utíkal? No právě. Tyto tanky. Kdo má granáty? Rolo. Jen jestli nám to pomůže. Rolo, granáty! Užij si to. Paul! Už on vás vědí, Fritzi. Naše dělostřelectvo! My jsme dělostřelectvo! Thank you.
Pozor! Otoč to! Jste v pořádku, pane? Rusové mě vždycky trefí jen na pravou stranu. Mám štěstí. Poslední. Ale rozdělíme se, poručíku. Díky, kapitáne. Vrátíme se zpátky do tábora. Počkáme na hodnou armádu. To dělo vezmeme sebou. Nemáme koně. My jsme koně. Ven, ale rychle. Zavři dveře, táhne se. Kolikrát to mám opakovat? Co? Zrušili vám dovolenou. Zůstanete tady. Ty se zbláznil. Tak dokdy mám čekat? Nebo se snad z těch Rusů posral? Co? Jasně, jsem zbabělec. Mám strach. Z celé téhle války je mi naplítý. A kde mám žolt? Za každý měsíc jsem měl dostat 36 marek a jestli je hned nedostanu, půjdu domů. Pěšky. Klidu. Musíme zadržet Rusy. Nesmí se nám dostat dozad. To nejhorší nás ještě jenom čeká. Pohyb dělejte! Davaj! Všichni ven! Milíne ruské všichni! Pohyb! Jděte sebou! Nezastavujte se!
Rychle pryč! Jděte! Jděte! Rychle! To! To tak! Jděte! Jdeme, jdeme, jdeme! Jdeme, jdeme! To! Rychle! Ve jménu vůdce. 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 Halere! Splňte rozkaz. Bez diskuze, dle domluvy, jasné? Rozkaz. Ještě jsme neskončili, pane poručíku. Následujte mě. Za mnou. Pánové. Hni s sebou, hajzle. No tak! Frici, to přece nemůžou. Bude to? Tak běž! Chtějí nám tím zřejmě připomenout, kam patříme. Poslouchejte! Běž! Tihle muži a ženy! Ty taky! No. Jsou obviněni ze sabotáže. Budou i hned popraveni. Na můj povel? No. Tohle zabíjení začalo už včera. Nejde o žádné sabotéry. Stavej, prostě hajzle. Došly zásoby potravin. Dožady! Já nemůžu. Dožady, vy kurvy rusky! Neblázni, hochu. No, jestli odmítneš, postaví tě k ním. Nemá to význam, aspoň to budou mít za sebou. Já... nemůžu. Pane poručíku. Ten kluk pracoval pro nás. Ale pro Ivana taky. Drž hubu. Co je zas? Musíme si pospíšit. Ostatní už na nás čekají. Pane kapitáne, nedělejte to. Za toho kluka se zaručím. Aha, to jste zase vy. Ten chlapec se vám nějak líbí. Připomíná vám snad někoho doma, co? Vrah dětí. Sakra, drž už konečně hubu, blbče. Chceš nás zase dostat do průšvihu? Okamžitě se vraťte na místo! Jsi důstojník, dělej Vím, něco. Co dělám. Ticho! Desátníku, předstupte. Já tu svini zabiju. I hned ke mně! Dovolte mi, abych ho zastoupil. Stůjte v pozoru, chlape, když s vámi mluvím. Odmítáte splnit rozkaz? Pane kapitáne, puste toho kluka. Nejsme na trhu. Nebudu tady s váma o tom diskutovat.
A jestli se náhodou nestrefíte, můžete se tam hned postavit. Vraťte se na místo desátníku. Nechcete převzít velení? A vy, že pocházíte z důstojnické rodiny. Klíci! Zbraň! Proč nic neudělá Fritzi? Paul! Nezabil jsem toho kluka, abych tady teď chcípnul. Tehdy se zbál vydat ten správný rozkaz. Tak ho vydej teď, chceme pryč. Musím na letiště. Do letadla. Se dostanu, i kdybych se měl střelit do břicha. Nekecej, Fritzi. Půjdu, už jsem se rozhodl. Co jsi to říkal? Žiť to je dezerce. Nemám pravdu, pane poručíku? Už se necítím vázan přísahou. Myslím, že po tom, co se stalo, máte právo odejít. Dostane nás do průšvihu. To nemůžeme připustit. Nemáme šanci. Nechápeš? Měj přece rozum. Proč nepřiznáš, že se prostě bojíš? Zabij mě. Je to tvoje povinnost. Fritzi. Zůstaň tady. Je mi tě líto, Rollo. Klidně si bojuj dál. Už teď jsi mrtvý. Kdo chce, ať jde se mnou. Jestli se vrátíš, pozdravuj svého syna. A co ty? Asi jsem blbec, ale nemůžu. Prostě nemůžu. Před rokem bych neváhal, ale... Ale teď? Budu mu dělat společnost. Hodně štěstí. To
sásku s poručíkem asi prohraješ, Rolo. Do prdele, kde to jsme? Nemám ponětí. Zeptám se na cestu. Kde je pitomník? Pitomník, kde? Jíst chcete. Chleba daj. Chleba. Brod. Pitomník. Brod. Все время вест. Гросы балка. Потом 5 верст до аэродрома. Спасибо. Дякую. Fritzi! Doklad o zranění. Dá se dokonce přečíst podpis lékaře. Doktor Heiter. To je propustka. S tím se dostaneme domů. Na. Najdeme ještě 2. A dáme si obvazy. Jsme ranění. Tohle je pro tebe, Hanzi! Tichý!
Tiše, chlape, nejste jediný, kdo má bolesti. Já, spáleniny po střelném prachu. Udělal si to sám. Dělejte! Odplíďte mi toho vlasky z rázce z očí. Ne, doktore, ne! To nezvládnu. Chytnou nás. Já jdu zpátky. Na to jsi měl myslet dřív. Teď už je pozdě. Já neudělím žádnou chybu. Ty taky ne. Alespoň, že tady nejsem jediný výsadkář. Specialisty jako my měli odsud odvelet už mnohem dřív. Jinde nás potřebují víc. Pane doktore, ne! Já mám na to svědky! To přece nemůžete, musíte mi věřit! Já nechci umřít, ne! Co pak, synu? Horečka? Vždyť ten podpis se vůbec nedá přečíst. Kdo byl tvůj lékař? Nemůžeš si vzpomenout? Doktor Heider. Omluvte ho, prosím. Je v šoku, tanková bitva. Roztrhalo mu to tam kamaráda. Tady máš, synu. Proti horečce. Budeš brzo doma. Pohledněte na něj. Ano, pane štábní. Běž. Kde je poručík? Hanzi! Pane poručíku! Hanzi, tady jsme! Tupne, zpátky, nebo budeme střílet! Letadlo už je plné, je přetížené, ustupte, mějte rozum! No tak zpátky, netlačte se! Hanzi, tady jsme! Hanzi! Netlačte se zpátky! Jdeme střílet! Držubu, běž pryč! Ty svině, ty špinavá svině, pusť mě! Já chci tomu, pusť mě! Pusťte! Hanzi! Že předtížené ustlace! Místo, udělejte místo! No tak, netlačte se! Místo! Uhni! Tady jsou naši hrdinové! Partnerky! Pro ně je místa do vás! A tak zpátky, udělejte místo! Ustupte zpátky! Stůjte, nebo budem střílet! Nezpěte se! Stůjte! Poslední německé letadlo opustilo Stalingrad 23. ledna 1943.
Kamaráde, kamaráde. Zastřel mě. Oto. Vítej v masovém hrobu. Čau. Pozor, ne tak silně. Jsi raněný? Vždyť víš, jak je citlivý. Je samý vřet, ale vydrží. S tímhle je to horší. Neměli pro vás letadlo? Ne. Tak co, stará vojno? Kdo ti zachránil život? Teď se určitě naštve. Neho na pokoji. Moje noha. Svinská bolest. To bych nedělal. Ti říkal, abys to nedělal. Bravo, ještě ho poblíž. Dej mi šluka, rychle. Dej mi šluka. Na tu pravou stranu opravdu nemám štěstí. O to... Moc hezké, že jste s námi přišli zemřít. Hej, zahraj něco. Posraný metály. Thank you.
Přestaňte! Staňte, chlape! A postavte se do pozoru. Chci, abyste mi podal hlášení. Pane poručíku. Kde máte jednotku? My jsme tady u Hottentotu. V německé armádě se zloději střílejí. A nebo jste snad na to zapomněli? Stojte! Zůstaňte stát! Gege! Gege! To mi nemůžeš udělat. Vy jste mě postřelili. Neumírej, Gege. Půjdeme domů. Půjdeme domů. Poručíko, zatkněte toho muže a pomozte mi. Poručíko! Chcete hlášení? Ten ruský kluk byl Kolja. A tenhle kluk byl Miller. Jako spousta jiných. Všechno můžeme napravit. Všechno napravíme, poručíku. Potřebujete jídlo. V mém skladu je všechno. Ten bílý dům u divadla. Zajdeme tam. Němci nestřílej. Jsem německý důstojník. Na to nemáte právo. Snad není pravda. Ty svině. Zpomál, dostaneš křeče. Thank you.
Podle hodností. Půjdeme podle hodností. A? Jste první, pane poručíku. Tohle je pro tebe, Gege. Mrtvý Rolo. Na zdraví. Mrtvý Otto. Mrtvý Fritzi. Na naši ofenzívu. To je život. Srdce je trumf. Hej, Fritzi, srdce je trumf. Na pikové desítce je krev. Abyste neřekli, že fixluju. Pravá strana. Jak se budeme střídat? Ha? Tři můžou hrát. Fritzi, hej. Nejsem ti dost hezká. Než tady zhebnu, chtěl bych mít ještě jednou ženu a zbyla jsi jenom ty. Mohl bys mi udělat laskavost. Zastřel mě, ale na to ty nemáš odvahu. Přestaň. Jistě máš doma mladou a nevinnou nevěstu. Máš ji rád? Ano? Ale ano. Láska německého vojáka roste s každým krokem, který ho vzdaluje od jeho nevěsty. V podstatě... Už ji nikdy neuvidíš. Ty ubohý blázne. Jsem si jistá, že jsi s ní ještě ani jednou nespal. V takovém případě bys možná opravdu měl zkusit slovanské maso. Na, je zrovna tak měkké a bílé, jako má ta tvá árijská pana. Posluš si a pak mě zastřel. Na, zastřel se sama. Já mám toho zabíjení už po krk. Běž pryč! Ne! Ty svině! Ty odporná svině! Ani já to nedokázal. Jsem německá kurva. Kolaborantka. Blbost. Donutili tě. Měla jsem se zabít. To jsem chtěl taky. Sakra, Rolo, tak budeš hrát nebo ne? Piky jsou prům. Dobře, ale na pikové desítce je krev. Znáš nás velmi dobře. Naučila jsem se to jako dítě.
Má matka byla Němka. Jak já milovala váš jazyk. Nikdy si to neodpustím. Měl jsem divný sen. Chtěl jsem mi čůrat, ale nemohl jsem, protože jsem spal. Pitomý sen. To je lepší než čůrat, vidíte, poručíku. Měl bys něco sníst. Pak to zkusíš znova. Po vás jsem na řadě já, poručíku. Nikdo se jí nedotkne. Slyšíte? Nikdo se jí nedotkne! Všichni staňte! Rolec, řekaj mě! Rozkaz, kapitáne. Nedělej to. Nech ho, nebo tě zastřelím! Zůstaň tady. Jsem ještě pořád tvůj kapitán, viď, Roledře? Pojď sem! Rozkaz, pane. Nechci nikoho z vás hnát před polní soud. Byli jste dobrými vojáky, než jste se rozhodli přežít za každou cenu. Drž hubu. Stůj, Rajzře! Opravdu si všichni myslíte, že dokážete žít jako dezertéři. Drž už hubu! Víte stejně dobře jako já, že to nemá cenu. Jste vojáci a těmi i zůstanete. Válka je váš domov. Už teď si mrtev. Celé dva roky noc, ono se mi zdá, že jsem byl zabit. Mé tělo se rozletí na kusy a kosti zapadnou mezi kameny. A víš, co se stane pak? Znovu se kousek po kousku složím. Každou noc. Nikdo z vás mě nemůže zabít. Nikdo! Byl jsi přece důstojníkem! Přestaň se smát! Toto! Kde je frontová linie? Žádám od tebe hlášení! Je to rozkaz! Hajltle. Pojďme odsud. Počkejte. Chci ven. Pomůžu vám. Musím na vzduch. Všichni jste se zbláznili. Hned půjdeme, pane kapitáne. Neusínejte. Musíme dál. Kde je fronta? Co vy tady? Pane generále, unteroficír Roledr, nositel železného kříže. Odevzdejte mi zbraň. Dejte mi. Jsem dezertér. Nevykládejte nesmysly a vstaňte. No tak. Kde je fronta? Pojďte se mnou. Pánové. Kde je fronta?
Kde je fronta? Musíme dál. Zbuďte se, pane kapitáne. Nechci umřít. Víš, Hanzi, doma na tebe budou aspoň pyšní, když zemřeš jako voják. A to stojí za to, ne? Chceš na Sibiř? Já ne. Zmrznout můžu i tady. Vyvedu vás odtud. Jdu s tebou. Neujdem ani 100 metrů. Ale záleží na tom. Pojďte. Za chvíli bude tma. Musíme jít dál. Jsem rád, že je taková zima. Nic necítíš. Nic.
tam. Rád, že je taková zima. Běž. Běž. Aspoň nedostaneš úpal. Byl jsi někdy v poušti? To bys koukal. Víš, jak je tam horko? Pořád se potíš. To si neumíš představit. Máš pocit, že taješ jak máslo. Poušť stojí za hovno. Kromě hvězd jsou blízko. Chápeš, Hanzi? V bitvě u Stalingradu padlo, zmrzlo nebo zemřelo hlady víc než 1 milion lidí. Rusů, Rumunů, Italů, Maďarů, Němců, Rakušanů. Z 260 tisíc obklíčených vojáků 6. armády padlo 91 tisíc do zajetí, z kterého se jich po létech vrátilo do vlasti pouhých 6 tisíc. V českém znění účinkovali Martin Sláma, Aleš Jarý, Ladislav Běhůnek, Tomáš Čisárik, Jan Apolenář, Tomáš Herford, Zuzana Slavíková, Daniel Dítě, Ladislav Cigánek, Jan Kolařík, Václav Svoboda, Karel Mišurec, Jan Grigar, Jindřich Světnica, Josef Vrtal a další. Spolupracovali Petr Vlach, Ivana Jašová, Roman Tomeček, Pavel Gubčo a Bohumil Martinák. Vyrobilo studio Dimas 1994 dubbing.